Ahoj, vítám vás u mého prvního videa. Omlouvám se, že to natáčím na mobil, ale bohužel se mi vybil foťák, takže teď bohužel nemám teda na výběr. Chtěla jsem vám jenom oznámit, že začínám točit tady se synem. Už mám nějaké videa natočená, ale takhle chci udělat nějaký ten úvod, mini vlog, aspoň na ten telefon, abyste věděli vůbec něco o mně. Takže jmenuji se Lucka, tohle je můj syn Tobiáš, je mu 0,5 roku a hrozně se společně nudíme, protože je to hrozně hodný miminko, takže mě nechá hodně věcí dělat. Vej, Tobíku. Takže jsme se rozhodli, že budeme točit, dělat vlogy nebo nějaké miminkovská videa, ale nejen to. Já jsem se rozhodla i cvičit doma, vařit zdravě, protože jen přeci po porodu jsem tak trošku kynutá, takže snad vás to bude bavit. Jestli se vám sympatická nebo tak mě prosím dejte like nebo odběr, komentář, abych věděla, že o moje videa stojíte. Asi ještě na úvod bych vám řekla, je mi 21 let, pocházím z Prahy, žijeme v rodinném domečku s přítelem, takže kdybyste chtěli i vlog s ním, není problém, chceme točit videa z pohledu mámy a táty, kolem těch 20 teda, jak jsem říkala, takže vlastně jak to vidíme my jako mladí rodiče, vychovávat dítě a jak nám to jde, můžete právě posoudit z těchto videí, které se budeme snažit točit tak, jak jsou, žádný zkreslení, nic, nechci ani tolik stříhat, chci to prostě nechat tak, jak to je, abyste opravdu viděli tu realitu, že i někdy při natáčení se může něco zkazit, protože dítě může řvát, nebo prostě se může stát, tak abyste to opravdu viděli tak, jak to je. Jsem trošku nastydlá, je to asi slyšet, omlouvám se, jsem nervózní. Tak zase někdy u nějakého videa, děkuju a mějte se hezky, ahoj!